Ahoj, vidím. No, už to vyfotil. On to jenom fotí, tak tady. Já ne, on dělá video. Stojte, vole, jestli já se zabiju. Já jsem dám píčka tady, co mám všude. Ať jedno spadlo. Tady budu hrát ty týčka, nevím. Máš všechno preskapec. Jo, už mám preskapec. Kde to mám dělat? Tam to je měkčí. Tam to je lepší, když spadneš. Já mě ujíte do těla. Nikdo nekouká. No, tak já si dát. A lidi se vysér. Vypadni s tím. Řekni mi na to nahrát. Dělaj. Já to nebudu dělat. Musíš si prohrál. No tady je boku. Nevidíte v hajzlu. Potichu. Co mám přiuživej potom? Slušně, ne tak. Ale jsem já blízko u toho, co? Já jsem dělal takový malý, co vole. No, bylo, že už se to nebylo. Vypadni s tím. Ale prohrál jsi, šup. Chtěl to pořád si na renku. Ty vole, jsi nejde ukazovat, ty vole, teď ti zabiju. Jak to mám dělat? Takhle jako, jo? Ne, hvězdu stojku. A třeba to neudělám hvězdu, že jo, to se opřu. To si zlomíš nohu zase. No, stačilo, že hrál baseball a měl kotník v hajzlu. Já? Jo. To se neplatí. No já jo. Vypadni s tím, vole. Já nic nedělám, ty tatare. Já to nevidím, vole. Co? Tak to půjde na YouTube, kamera, já mám na Facebook. Na Facebook. Ty vole, co jsem měl fotě? Jsem byl strašně daleko potom. Co jsem měl fotě? Co mi to? Kam je to, vole, vypadni s tím. Vypni to,